Na přelomu milénia způsobily moderní naftové motory doslova TDIčkové šílenství. Je ale TDIčko v současnosti tou správnou volbou, pokud si chcete koupit dvojkovou oktávy po modernizaci, která bude hezká a zachovalá? Na to se dneska podíváme. Vítejte u testu zase něčeho trochu dostupnějšího. Sledujete kanál MM Automotive. Čau, tady je Muldix a vítám vás z paluby auta, o který jste si říkali, že to teda není možný. Je malý bejček tamhle, to je krásný. Jezdíme tady po Německu s Matějem dvojkovou oktávkou po modernizaci. Sice trošku prší, ale jinak je to vlastně značka ideál. A řeknu vám proč. Ono mě tohle auto, a to už jsme se bavili na Instagramu, vlastně nijak neuráží. Ono mi vůbec nevadí. A Škodovka ho v průběhu let, od nějakého toho roku léta páně 2004, 20 let zpátky pro boha, neustále inovovala, zlepšovala, zdokonalovala. Až nakonec výběhový model 2.12, jeden z těch skoro posledních, je auto, který je spolehlivý. S tímhle motorem rozhodně, k tomu se dostanu. Zas tak nerezne hodně, protože antikorozní ochrana, protikorozní ochrana u modernizovaného provedení byla prostě trošku lepší. A zároveň je to auto, který už hodně nestojí a docela dobře si drží svoji hodnotu. Já vím, řada lidí z vás řekne, ježišmarja, oktávka dvojková, proboha. Proč nám to vůbec ukazuje, že to jezdí úplně všude? Ale on je možná důvod, ne? Proč to jezdí úplně všude? Protože kdyby to byl keplik, který nefunguje, který vydržel ve službě pár let, no tak všude jezdit nebudou. A teďka, co máme vlastně za motor? Máme 6-stupňový manuál, sice takovej pěnový volant, který bude už navždycky hezký, než se úplně voloupe, ale do té doby nepoznáš, kolik to auto má najeto. Pozor na to, s tímhle volantem to fakt nepoznáš. A ten 6-stupňový manuál máme s motorem v benzínu. Máme motor 1.4 TSI. A hned vysvětlím, proč jsem sáhnul po tomhletom motoru, když jsme se rozhodli, že budeme tohleto autíčko recenzovat. Já to tady takhle někam tak jako najebu po těch šílených východoněmeckých dírách. Zlatý Sudety, ale z té strany v Čechách, upřímně. A hned co to tady takhle přehopsáme, tak si to můžeme říct. Ono TSIčko jako takový, tak jsme ještě nepřehopsali. To je opravdu strašný. A na rovinu podvozek dvojkový oktávky není hyperpohodlná záležitost na palubě. Je to prostě jednoduchý výtvor, který se ale úplně nekazí až na tu zadní nápravu, kterou to občas potřebuje repasovat. Už jsme to přeskákali, tak můžeme povídat. Motor 1.2 TSI, průšvih, podpalující se písty, ventily, normálně jsem to jednou viděli s prasklým blokem. Motor 1.8 TSI, problémy, tatáž, ražení. A motor 1.4 TSI, varianta, která ano, taky trpí na ty rozvody, který jsem u těch předchozích dvou nezmiňoval, ale tím končíme. Motor 1.4 TSI o takovým trošku směšným výkonu 90 kW na dnešní dobu, 122 koní, je variantou, která v ceníku byla hodně blízko 1.8. Ale to zároveň znamená, že ty auta si kupovali často takový zvláštní lidi, kterým úplně neimponoval výkon, prostě ho jednoduše nepotřebovali tolik. 160 koní v oktávce, to tenkrát byl už jako nářez. Ale zároveň měli dost peněz na to, aby si koupili auto podle svého gusta. Jednoduše ty auta často potkáte, není jich moc, pozor, je to okrajová volba dost, ale potkáte je příjemně vybavený a potkáte je v hezkém stavu, protože si to kupovali inteligentní lidi, kteří to nechtějí rvát u držky. Firmy měly 1.2, 1.2 TSI, pod sem jezdím. A ta 14-stovka kromě těch rozvodů netrpí na nic jiného. Jednoduše z těch motorů TSI je to jediný opravdu dobrý, spolehlivý motor druhé generace, kterýho se není potřeba bát a kterýmu se není potřeba vyhýbat. Dlouhodobě jezdí za 6 až 7 litrů, úplně v pohodě, není problém, hop, díra, dobrý. Se omlouvám, jedeme podle mapy.cz, jo, teď tady udělám takovou reklamu. Jedeme někam na nějakou cestu, vybrano nám to tady tu cestu. A dvojková oktávka naštěstí v našem případě má 17, ne zrovna extra velký kola. A vzhledem k tomu, že podvozek má samozřejmě jednoduchou architekturu, tak člověk nemá problém s náhradníma dílama. Takže proto 1.4 TSI. U tohohle motoru hrozně důležitý vyhnout se DSGčku. 7-stupňový DSGčko není v tomhle případě značka ideál, ale jsou to suchý spojky, které jsou časem časovanou bombou v tomhle jinak vlastně
až překvapivě spolehlivým celku, který je docela příjemný. Takže 6-stupňový manuál. Spojka tradičně děsná u 1.4 TSI motoru vždycky, i ve třetí generaci. Ta spojka prostě není dobrá, zabírá nahoře, je taková gumová. Stejně tak pocit z brzd, děsnej, stejně tak pocit z podvozku. Nevím, auto takový prostě, ne aby se šel projet, ale aby se někam dojel. Úplně normální, obyčejný auto. A pokud člověk na druhou stranu nemá vysoký nároky, tak mu přesně tohle stačí. Chce auto, který je spolehlivý, chce auto, který moc nežere, a chce auto, který nerachtá, který bohužel v generaci dvojka po modernizaci už znamená i přítomnost vstřikování typu Common Rail. A Common Rail ze začátku se jevil jako to nejlepší TDIčko všech dob, který jsme kdy vyvinuli pro oktávku Golfa, Superba, nevím co všechno, co jezdilo. No a bohužel postupem času se ukázalo, že ty motory byly za prvý extrémně přetěžovaný, za to samozřejmě nemůžou ty motory, ale že to po čase, po těch 15 letech, tak úplně nezvládají. 15 let, ono je to 16, 2.8 to přišlo. Šílený, pamatuju si doteď, jak jsem psal článek o tom. Hrozný, strašně to letí. No a bohužel v dnešní době dost často jedu za oktávkou dvojkou po modernizaci, která smrdí naftou, protože filtr pevných částic z toho už někdo vymlátil kladivem. Dost často ty auta už dneska žerou volej, žerou vodu a jdou prostě papa. Takhle si s tebou zamávaj a jenom budeš topit solid a ve finále prostě nebudeš šťastný. Samozřejmě, že to není pravidlo. Můžete narazit na TDIčko, který někdo opečovával, mazlil a servisoval tak, jak se patří, a potom i takové auto bude naprosto v pořádku, zvlášť pokud nemá hodně najeto. Jenom statisticky to prostě už úplně nevychází a po těch letech, kdy u auta často nedohledáte kompletní historii a TDIčka měly ty životy, jaké měly, je 1.4 TSI, se kterou se zpravidla tolik nejezdilo, rozumnou volbou. Takže na to bacha, to je důvod, proč bych si dvojkovou oktávku vlastně nakonec vybíral právě s tímhletím motorem, který není protivnej, to auto taky umí jet 200, sice asi za rok a půl, ale umí. Když ti tam někdo vyjede, si naštvaný, dobrý, ale my jsme s ním teďka jeli do Německa na nějakou prezentaci, tak za rok a půl zase 200, no dobrý, ale extrémním způsobem nežere a hlavně si to kupovali lidi, kteří nenajedou hodně kilometrů a tím pádem ten hezký kousek, který mezi dvojkovými oktávkama je problém najít, ten ta 1.4 TSI často znamená. Jak je na tom naše auto z historií? Drobné poškození u něj bylo evidováno, každopádně nejde o nic zásadního. Daleko zajímavější jsou ale počty oktáví v České republice. V minulosti bylo registrováno více než 780 tisíc oktáví všech generací na našich silnicích. Druhá generace se potom vyskytuje v počtu víc než 250 tisíc kusů. A co se týče dovozu, tak si na dvojku zas takovej pozor dávat nemusíte. Nadpoloviční většina, 58%, pochází z České republiky už od nových aut. Nejsilnější varianta? RS 20 TSI 147 kW. Takových je u nás aktuálně přihlášeno 3097. A náš motor 1.4 TSI z celého 250 000 kusů reprezentuje pouhá 4%, tedy ani ne 10 000. Pokud si při koupi ojetého auta budete chtít i vy prověřit historii, vše potřebné k tomu najdete na webu cebia.cz a při zadání slevového kódu, a prosím už mi nepište, jakže zněl ten kód, MULDIX je ten kód, tam ode mě máte slevu i pěkných pár korun. Samozřejmě dejte si u dvojkový oktávky tradičně pozor na korozi podběhu, lemů, ale jak už zaznělo, facelift, protikorozní ochrana je lepší. A pokud to auto bude hodně zrezlý, tak spíš bych se přiklánil k tomu, že bylo špatně opravený. Takže určitě hledejte, dvojková oktávka je prostě dodneška lákadlo lidí, kteří si na tom trénujou svoje kšeftařsko-podvůdkovské schopnosti. Jak vojebat lidi. Bohužel, žijem v České republice, teďka momentálně tady v Německu, když jedu, tak si připadám, jak když jsme východní národ normálně, tak i tady už bohužel ten trh s ojetinama už není dávno německý a je to celý špatně. Takže pozor na to, opravdu dvojková oktávka, historie, základ. No a výhodou samozřejmě, ono jak to auto zestárlo, ale stále je kvalitní. Asi jste si všimli, tady vevnitř prostě nic nekřupe, nevrže, nechrastí. V trojkový oktávce trošku, jo? Když má najeto 125 tisíc. Ve čtyřkový oktávce, když má najeto 125 tisíc, bych musel mluvit takhle, protože už se skoro neuslyšíme přes ty plasty. Je to fakt hrozný. Tak ve finále to auto, i když je starý,
tak je už docela levný, ale svojí výrobní kvalitou a materiálama si dokáže docela dobře obhájit i tu cenu, která oproti jiným ojetinám je celkem vysoká. Stále, oproti stejně starým ojetinám. A za mě si dokáže obhájit tou kvalitou i to stáří. Osobně, i když to nejezdí dobře to auto, ono se naklání, moc se mu nechce zatáčet, tak ale když od něj nic nechceš, tak se řídí velmi příjemně. Osobně bych na takový to obyčejný ježdění někam, a že já obyčejně někam zatím nejezdím, vybíral asi dvojkovou oktávku, protože prostě nestojí hodně. Díly jsou všude. Matěj mi napovídá, že jsem ještě nemluvil o dílech. Díly, dvojková oktávka, asi i bez nápovědy uhodnete, že neseženete úplně všude. A myslím, že tím končíme, ne? Já se předem omlouvám. Dneska dvojková oktávka nebude jezdit bokem. Myslím si, že u recenze podobného auta, který navíc, pozor, je opravdu překvapivě až na nějaký škrábance vlaku, ve velmi hezkém stavu a zachovalém stavu, není vůbec potřeba něco podobného dělat. To auto od toho není. Jestli to umí, tak to mi schválně dejte vědět, co si myslíte. Zkoušel jsem to už kdysi dávno. Asi tušíte, jak to dopadlo. A budu se na vás těšit u některého z dalších videí. Pokud nás budete chtít podpořit, budeme vděční za cokoliv. Tady máte QR kód na tankování. Před chvilkou jsme tankovali. A ty recenze, aby mohly dál bejt, tak to prostě stojí korunku. No. Ale to je jedno. To je zase příběh úplně někde jinde. Přátelé, jestli se vám to líbilo, dejte nám palec nahoru. Dejte nám vědět do komentářů, jestli teda jste rádi, že jsme konečně projeli aspoň nějakou dvojkovou oktávku. I když to teda není RSO, jako my všichni ve zprávách nabízejí. Já mám RSO a mám tam 270 koní a DSG fart a tak je to prdí. Natoč to, prostě mě hrozně zajímalo, co si o to myslíš. Myslím si, že dvojková oktávka už jenom vzhledem k architektuře jejího podvozku rozhodně není auto, se kterým bych někde měl jezdit rychle. Je to auto, se kterým bych někde jenom rád jel, tak jako třeba teď. A budu se na vás těšit zase příště. Tak jo, ještě jednou, už se opakuju, nazdar. Když takhle vemu za plyn, tak jste slyšeli, jak byl plnej. A už je tam 80. Fakt to není hodně rychlý auto. To je jenom takový doplněček, abyste věděli, že když vám doporučuji 1.4 TSI, že to není volba závodníků. A že ten motor se rozhodně nehodí na nějaký dynamično. A já nejsem dynamično řidičo. Já jsem řidičo normálničo, když jezdím čičo, tady dvojkou oktávčičo. Čau. Co ta ručka?